Pečlivě si chrání svoje soukromí, proslavili jej hlavně filmy a seriály v 80. letech 20. století. Za všechny uvedu snímek Kamarád do deště nebo seriál Třetí patro. Hercem je pořád, pracuje pro divadlo a televizi a věnuje se rodině, má syna Lukáše a manželku Petru. A naposledy jsem ho viděla v celovečerním filmu Kmotr jako kriminalistu. Páni, o kom asi teďka mluvíme? Je to Lukáš Vaculík, náš dnešní host. Přejeme vám dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Děkujeme, že jste přijal naše pozvání. Bylo to velmi těžké vstát takhle brzy ráno? Ani ne. Jste zvyklý stávat jsem brzy docela, ráno. Jo. Pořádku. Já tady mám na začátek pro každého našeho hosta takový krátký dostřel. Stačí odpovídat ano, ne, a nebo nevím. Je to úplně jedno. Takže v kolik vstáváte? Ano. To je ranní nebo noční typ? Tak na půl. Neplánujete napsat nějaké paměti? Rozhodně ne. Přijal byste roli v muzikálu? To už se mi podařilo. Stýkáte se se Sagvanem Tofim? Teď dost často. Stýská se vám po některé z vašich rolí? Někdy jo. Největší životní výhra? Narození syna. Plány na víkend? Jak kdy? Řídíte rád? Ano. Chata u jezera nebo rušné velkoměsto? U jezera. Sledujete politiku? Teď už ani moc ne, radši. Pro co máte slabost? Ženy, chce se mi říct ženy, víno, zpěv, ale jenom ženy. Víno nepiju a zpívat neumím. Ok, a sportujete? Vyloženě tak rekreačně. Krátká návštívenka Lukáše Vaculíka. Krásné ráno. Tady to nevypadá jako láska z pasáže, tady to vypadá jako láska v impulzu. Přesně. Víte co, máte hrozně málo vrstevníků a my jsme ještě vrstevníci. Mm-hmm. Vy dva, jo, s Lukášem. Jste stejný ročník, jo? No. To je neuvěřitelný. My s Jitkou vlastně skoro taky. Jitko, pojď si mi sednout na klín, tak jako to udělala teďka Veronika. Já Lukáš. Já ti nechám jenom posluchačka. Dobře, jsem trošku jenom váš, protože... To je hezký, tak ty si takhle jako naděla a odcházíš. Veroniko, děkujeme za příjemné ranní pozdravení. No. Už nám Lukáš hezky nech pro nás. Děkujeme moc krát a krásné ráno přejeme. Tak Lukáši, asi jste to slyšel stokrát, ale já vás taky vždycky měla na plagátě v pokojíčku. Jaký je to pocit? Já ho měla v tom pokojíčku, heč. Potvora. Takže jaký je to pocit, když je člověk miláčkem? Jaký je to pocit, když je člověk miláček, holek a vzorem kluků? Já nevím. Ne? Žádný pocit? Já se stydím před Šilkovou. Fajn, Veroniko, poprosím, kdyby si mohla opustit studio, protože Lukáš se stydí. Já nevím, já jsem nevnímal, to takhle nevnímal. To? Ne, mm-hmm. ne. Já si dokonce vzpomínám, že to byla národní tragédie, když v Lásce v pasáži srazí na útěku před veřejnou bezpečností jeden z bývalých parťáků Žigulíkem. Ten konec to režisérovi opravdu nikdy nezapomenu. Tak jak na tu dobu vy vzpomínáte? Na to se psal 1984. Co jste vlastně dělal v té době? Všechno. Všechno, jo. Já jsem dělala konkurs na ten film a neudělala jsem ho. Neudělala. My jsme spolu dávno chodili. Fakt, jo. Jasně. Vybráte. Mě taky ne, on to pak někdo odmít, tak já jsem byl jako druhý náhradník. Jako druhý náhradník teda, jo. Takže se tady dozvídáme vlastně historické artefakty, ano? Tak jak to bylo, jo. Dobře, pokračuj. Já se přiznám na tu dobu, jak vzpomínám. Já vzpomínám jako v tom nejlepším, ale to bylo asi daný tím, že byl člověk mladý a že žil tak, jak žil a vnímal ten život tak, jak vnímal. Prostě to nebylo dobou, ale bylo to opravdu spíš tím životem a tím mládím a těma blbostma, co člověk dělal a hovadinama, mm-hmm. tak jako, že opravdu ten život plynul velmi rychle a velmi krásně. Mm-hmm. Když se nad tím zamyslíme s Jitkou, takže vám ten život šel na ruku prostě a vy jste si ho užíval. Dá se to tak označit, dá se tak říct? Myslím si, jo, víte co, já se přiznám, já tenkrát, na mě to spadlo, jak já tomu říkám, já jsem to nemohl, to bylo, jak když jdete po ulici a spadne na vás balkon, jako jo, za to taky fakt nemůžete. A já jsem tenkrát, mě ten život bavil vlastně víc, než dá se říct ta práce, k tomu nějak přicházela, ale, mm-hmm. ale nemůžu říct, že bych se netěšil na to natáčení, ať jsem dělal, co jsem dělal, ale potom jsem se třeba daleko víc těšil na to, že až to natáčení skončí a že večer se prostě někam jde. Jako, Pařit prostě na ty pařby. No ne vůbec, jako bej s lidma, s kterýma mi bylo fajn, s kterýma mi bylo dobře a jestli se šlo pařit, nebo jestli se šlo do kina, nebo jestli se jelo někam prostě upejkat burty, mi to bylo jedno, ale... Lukáš, když jste zmínil to kino, tak jezdili jste třeba tenkrát na autogramiády a propagační turné k filmům, jako se to třeba dělá teď? To už je
tak dávno, že jste mě trošku začepal, ale já myslím, že určitě, jo, že byly takový ty, jako premiéry byly vždycky a pak vím, že se jezdilo, dokonce se jezdilo ještě po takových těch letních kinech, jo, takový ty vlastně venku, že se začalo promítat, až když padla tma, což bylo někdy kolem 9:30, 9:45. Jaký je třeba váš nejoblíbenější film? Film, který, ne, já nevím, takhle, ono, asi film, který na mě nejvíc zapůsobil, jsou Kukačky od Formana. Ale to bylo daný tou dobou, v který já jsem to viděl a co jsem vlastně asi prožíval a co jsem cítil a je pravda, že ten film já jsem tenkrát viděl na nějaký kazetě u někoho a to na mě padla taková zvláštní chmura, jsem asi 3 dny vůbec nepromluvil, jako, to na mě zapůsobilo jako emotivně strašně moc, jako. Tak, ale říkám, bylo to asi daný i tou dobou prostě, že kde člověk žil a jak žil a co mu to všechno připomínalo. No. Mirek dohlásil dopravu, Míro, máš jedinečnou šanci se Lukáše na něco. No já už jsem se ho tady ptal mimo mikrofon na příběh Kmotra, jak se mu to točilo. Do jaké míry si myslíte, že je to objektivní a co je vymyšleno? Já si myslím, že tam toho moc vymyšleno není. Já si spíš myslím, že tam v tom filmu ještě spousta věcí není. Měl jsem taky takový dojem. Jitka to taky viděla? Ano, mi se to moc líbilo. Musím říct, že tady se ptá posluchačka, jestli jste pořád tak hezky. Tak já musím říct, že jo, že má ty kukadla. Jo. To prostě se vůbec nezměnilo. A pak se tady ptá posluchačka, zdá se mi takový smutný a naštvaný. Tak jakou má náladu? To já mám dobrou náladu. Já takhle vypadám, když mám dobrou náladu, jak vypadám takový naštvaný a smutný. Prostě to je Lukáš, takže Lukáš není naštvaný. Vidíte, teď se usmál i do vysílání to může v počátku. Může se posluchačka mrknout na webovou kameru, že se směje tady. My se tady mimo mikrofon smějeme, ale možná to tak se budeme smát i do mikrofonu. My se smějeme i do vysílání, takže je to všechno v pořádku. Lukáši, řídíte rád, jenom dotaz ode mě ještě. Řídím, no. Jo, ano. Užíváte si jízdu automobilem. Pro mě to takový relax, se přiznám. V pořádku. Pořád po těch letech ještě spoustu kilometrů naježděných. A musí to být manuální anebo automat? Je to jedno. Je to úplně jedno. Lukáši, baví vás hra? Baví určitě, protože jinak bych to, asi bych u toho tak dlouho nevydržel. Ale já jsem zrovna nedávno nad tím přemýšlel a zjistil jsem, že za celý ten život, co to dělám, tak jsem vždycky měl, byly různá období a měl jsem vždycky období, kdy mě prostě bavilo něco jako vlastně víc, jo. Nebo jsem měl nějakou jinou prioritu. Můžu znát ty priority, které převážily třeba to hraní? No tak já nevím, já jsem začal velmi brzo, já jsem začal v nějakých 17 letech, tak co si budem povídat, tak když je vám 17 nebo 20, tak poznáváte svět a život, že zjistíte, že na světě spousta hezkých a příjemných a krásných věcí, nejenom škola, nejenom práce, nejenom natáčení. Pak se vám ty priority měnějí, pak se vám narodí dítě, tak jako prostě samozřejmě, že máte, že na že něco pro vás má daleko větší význam prostě než to hraní, jo. Ale že je to vlastně paradox, že to dělám takový leta a nemůžu říct, že by to prostě bylo pro mě nějaký jakoby pupek světa nebo něco, jako na čem bych strašně lpěl a řekl bych, že bez toho si neumím život představit. Vždycky bylo období prostě, kdy pro mě bylo něco jakoby podstatnějšího nebo ať už to byly opravdu seriózní věci nebo úplný blbosti. Zeptám se jinak, nepřemýšlel jste někdy nad vlastním biznisem? Já jsem dělal jednu dobu biznis, nebo jednu dobu, já jsem dělal asi 6 let. A co to bylo? Bylo to ubytování filmových štábů cizích. Firmu jsem měl s bratrem. A ta firma jde do dneška, musím říct, že se to rozjelo velmi dobře a fungovalo to velmi dobře. Akorát po těch 6-7 letech jsem vlastně cítil, že jsem strašně unavený a že už na to vlastně jakoby nemám. Nemám na to energii a ta práce byla svým způsobem pořád stejná a mě to pak už přestalo vlastně bavit. Já jsem z té firmy vystoupil a ta firma jde do dneška, ale už bez mě. Já vám teďka pozorně naslouchám a jestli jsem dobře pochopil, tak to narození syna Lukáše, to byl výrazný mezník v našem životě. Pro každýho asi. Jako plně, no, tak... Jak vás to změnilo? Začal jste být zodpovědnější? Určitě. Víc pospíchal domů? Taky samozřejmě. A takové, ono to obnáší, je to, ono je to možná i tím, že mě bylo 41, když se junior narodil, takže... 11 let tedy. Takže to takový, člověk už nemá pocit, jako
kdyby mi bylo 18, prostě, že vás to v něčem brzdí a že chcete někam vyrazit a nemůžete nebo něco, to já už měl všechno za sebou. A naopak to byla vlastně doba, kdy už mě to přestávalo bavit a už nikam nechodil. Já jsem tak maximálně někam, že se k někomu jelo na barák a tam se prostě grilovalo nebo ano. něco, ale už jsem opravdu nelítal po Praze po nocích, tak, tak v tom to bylo vlastně jako by dobrý, že jsem... Dobře, že přišel. No, že jsem si to fakt jakoby užíval, jako a myslím, že to přišlo v dobrou chvíli. V rozhovoru pro Deník Právo jste o svém synovi řekl, cituju, on není takový tupec a hovado, jako jsem byl já, to je velká sebekritika. No to je realita, to není sebekritika, to tak je. Jako, no. Takže vy jste byl tupec a hovado, promiňte mi ty No výrazy. Tak proti ně, vedle něj vlastně, jo, v těch letech nebo i v pozdější, on je úplně jinýho ražení. No, on je chtěl takový, by být herec? Já nevím, čím by on by chtěl být, jako já doufám, že snad ne, protože bych to nedoporučoval nikomu. Na žádný nikomu. Castingy pro děti do 11 let nechodíte. Ne. Ani na reklamu jste ho zatím nikam nepřived. Ne. A paní se věnuje nějakému svému biznisu, manželka? Ano, Petra. Kosmetička. Takže vám dělá pravidelně účes? A ne, to ne. Masky? Ne. To je stará selfie. Tak... Kovářová kobila, ale spíš jako to je z mý strany. Lukáši, omlouvám se, já se vás teďka ptám na soukromí, ale moc soukromých věcí o vás není známých. Kolik žádostí o rozhovor jste třeba odmítl za poslední rok? Já se vyhýbám rozhovorům, se přiznám. Mě zajímá ten důvod, jenom stručně, pokud o tom nechcete mluvit, tak nemusíte. Tak že? Já mám pocit, že člověk vždycky, když něco říká, tak má mít asi nějaký důvod a má mít nějaký téma, o čem chce mluvit. A nemá cenu prostě jen tak jako plácat slámou a dělat nějaký rozhovor jenom proto, aby se vědělo, že ještě žiju a že jsem tady. Jako, jo. To je, si myslím, že za to, že nějakým způsobem funguji, tak za to mluví moje práce, ale nemusím, když vlastně nemám potřebu něco říct, tak nevidím důvod, proč bych měl prostě jako popisovat, jak ráno vstanu a vyčistím si zuby, pak si zavážu boty a jdu si koupit rohlíky, jako jo, je to dobrý, ale nevím, jestli to prostě někoho baví, nebo mě to nebaví, jako popisovat tyhle ty věci. Takže pozvání do různých zábavných pořadů prostě? No říkám, jako když není, vždycky ten důvod je třeba, když se natočí ten film nebo něco, tak samozřejmě nějakým způsobem ta propagace ten film musíte zpropagovat. Mm-hmm. Tam je zase spíš problém, že potom, já nevím, děláte druhý nebo třetí rozhovor a ty otázky jsou vesměs stejný. Potom jakoby stejný, tak říkáte, to si můžete obsat prostě z časopisu, kde už to jakoby vyšlo nebo něco. Tady, jo, že to je, tam už potom záleží na tom, jak se domluvíte s tím člověkem, který to dělá, jestli se najde něco ještě jiný pohled na to, nebo o něčem jiným, ale říkám, tohle beru jako v uvozovkách nutný zlo, že to prostě musí být, ale jinak říkám, fakt se tomu vesměs vyhýbám, protože já to nemám rád, takový to někoho posloucháte a vlastně posloucháte o 3 hodiny a nedovíte se vůbec nic, jako a zjistíte, že vám popisují úplně běžné věci, no tak jako. Tak. Tak tedy Lukáši, jak vzpomínáte, ptá se posluchačka Dominika, na úplné divadelní začátky Městská divadla Pražská, konkrétně role Zelinář? No. Co to bylo za roli? To byla role o Celestín. Mm-hmm. A to byla role taková, že jsem tam byl asi... To ještě není úplně přesný Zelinář. Já mám pocit, že to byl 3. Zelinář. Aha, dokonce. A to jsem byl někde nějaký 2., 3. řadě v takovém davu a zařadil jsem tam, dejte nám práci. Jo, a to bylo celý? Ano. A moje máti se šla podívat na premiéru a měla nějakou rýmu nebo co a mám pocit, že asi pčíkla nebo něco a já, když jsem to zrovna zařadil, tak mě prošvihla. Že pak... Po premiéře říkala, pojď sem, já jsem tě tam ale vůbec neviděla, říkám, ale jo, teď já jsem tam vzadu jsem tam řval, dejte nám práci přece. A mám říkala, to jsem si vůbec nevšimla. Jako. Tak to byla jedna z prvních mých rolí a takový je fakt, že v těch začátcích takovýchhle rolí tam bylo víc. Teda, no. A vy jste říkal, že nemáte rád stereotyp. Posluchači nám napsali, že jste prý jezdil míchat koktejly na diskotéky se Sagvanem Tofim. Co je na tom pravdy? A kolik koktejlů dokážete namíchat? Tak
tak já myslím, že to s koktejlem nemělo nic, to spíš byly dal dohromady molotovů v koktejl, než nějaký normální koktejl, ale je to pravda, jezdili jsme. Jo, tak jak jste si to bylo, užívali? To míchání bylo takový, že kdo si co poručil, co tam chce, tak to tam dostal. Takže co ještě do toho tak dále, takže vy jste neměli nějaký jako speciální koktejl? Ne. Jako koktejl kamarádo deště 2, tady koktejl kamarádo deště 1. Ale jo, to se takhle jmenovalo všechno, jo. Ale to vodka s džusem byl kamarádo deště zrovna, tak jako já nevím co. Budeme vás moci vidět, ptá se posluchačka Zuzka, v posledním představení Dětí ráje? Ano. Tak to je ten muzikál, ve kterém působíte. Jeden z několika muzikálů, já když jsem si tak jako procházel počet muzikálů, kterých jsem účinkoval, tak je to k nevíře, ale jich opravdu na to, že nespívám a netancuji, jich strašně moc. To je neuvěřitelné. Je to neuvěřitelné. Zase sedíte v té třetí řadě. No, to se mi až tak už nedaří, ale je to opravdu, je to zvláštní, protože říkám z legrace, že jsem jeden z nejvytíženějších muzikálových herců tady v tomto státě vesměs. Tak ale odehrajete to dobře, nemusíte ani zpívat. No a já myslím ale, že to je znouzecnost, že to je dobře, že nespívám ani netančím moc. Všem Vaculíkem a za Jitkou a Honzou přišel náš kolega Aleš. Ano, dobré ráno, Růžička, protože tohle je můj čas normálně. No jasně. Tohle čas já věci chodím do vysílání, kromě pátku. Teď ho chceš tady vytlačit, a já chci jenom, Lukáš Vaculík samozřejmě zasáhl i do mého života, do mého dětství. Ne, ale moc, prosím moc tě, je to něco vážného, Aleši. Prosím tě, Honzo, zvuk jenom. Dobře, pouštím zvuk. Ode dneška povede vaši skupinu nový mistr soudruh Brázda. Co se směješ, Bláhova? Když já nevím, jestli to můžu říct. Já jsem myslela, že jste přivedl novýho kluka. Víš co, Bláhova? Víte co, ta Bláhová zatím udělala jednu věc v mém životě. Vzpomínáte na tu scénu, jak jste jel autobusem do té školy na ten učňák a teďka ty holky vedle vás si povídali, nevěděli, že tam stojíte, vy jste se drželi takhle té tyče a holky říkali, vyhlíbí se vám ten náš nový mistr? A říkaj, já nevím, teď má ramena, jak si šlapanej rejč. A od té doby mě dvě holky řekly v životě, že mám ramena, jak si šlapanej rejč. Vy jste vlastně díky vaší scéně, jo, já nesu takovouhle tíhu v životě. No. Takže se šlapanej rejč prostě se stal fenomén. Přitom ani jeden z vás, ty ramena nemáte se šlápí. Přesně, jako jo. Taky říkám. To mě mrzí teda, že jsem takhle vám zasáhnul do života, ale já myslím, že to snad... A jak vzpomínáte na tu roli třeba, to mě zajímalo, protože to asi je pro mě nejtypičtější role z toho mého dětství jako od vás. No. Já byl asi o 2 nebo o 3 roky starší než většina těch studentů, asi, který jsem jako měl učit. To bylo, já jsem neměl moc nikdy trému před natáčením, ale pamatuju si, že když jsem šel točit první den do té třídy, a teď jsem tam měl něco přednášet o nějaký elektromagnetický cívce, která prostě přes impuls na nějaký relé něco převádí. Nic jsem o tom samozřejmě nevěděl. A teď v té třídě seděli žáci, nebo vlastně učni typu Suchánka, Dan Majera, jasně. Dan Landa, já nevím, prostě tyhle ty všichni, tak musím říct, a teď všichni na mě koukali. Tak se přiznám, že za začátku jsem docela trému měl, protože jsem si říkal, tohle já nevím, jestli vůbec dám. Jako. A dal jste, rozhodně. Tak to nezbývalo. No. A oni byli, musím říct, tolerantní. Jako. Odbourávali vás? Trošku taky, no. Trošku, a tak samozřejmě se tam vozívali takový, jako jo, a jak to víš, a jako takovýhle věci, ale jinak na to natáčení já vzpomínám hrozně rád. Takže jak je ten výraz, Aleši, ještě jednou, ramena má, jak? Má ramena, jak si šlapanej rejč. Vždyť má ramena, jak si šlapanej rejč. Co na něm vidíte, holky? Pořádku. Nemá. Nemá, ale ani říkám, jeden přiznám se, že tohle ani není, protože to psal Ivo Pelanto, ani není plantovština, tenhle ten text. To bylo, to vím, že jsme se bavili tenkrát s režisérem Smíčkem a on říkal, člověče, co ty holky by ho tak jako mohli o něm něco říct. A já jsem tuhle tu hlášku vlastně slyšel někdy rok nebo 2 roky předtím. Tak jsem jí řekl Karlovi a on říkal, člověče, to by mohlo jít takovou. No. A pak jste jí to vrátil, hlavně si pamatuju, že jo? Přece bys nechtěla Blahová nikoho, kdo má ramena, jak si šlapanej rejč. Přesně. No, jste, to vy fotu víte, víc než já. To je moje dětství, ne? Dobře, i tak Bláhový. A jo, Bláhová, ty to má. Lukáši, to bylo vlastně naše dětství všechno. Přitom nejsme od sebe tak daleko starý všichni, co tady sedíme. Přesně, 40. Honzo, Jiťo, pamatujete? Neděle po studiu kamarád. Ano, vždycky. Jasně.
Jedno, kdo by zapomněl. Lukáši, děkujeme, že jste za náma přišel do studia. Trošku jsme si zaspomínali trochu. Já děkuji za pozvání. Doufám, že vás náš rozhovor a naše otázky moc neprudili. Ne. Nebyly tak úplně zbytečné a tak podobně. A tak snad se třeba setkáme ještě za 3, za 4 roky zase. Třeba dostanete nějakou... Pokud bude o čem mluvit. Novou velkou roli, přesně tak. Děkujeme moc krát za návštěvu a přejeme. Počkej, Lukáši, já můžu dostat pusu? Tak jdeme na to. Tak nashledanou.